Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u siderického kompasu na měsíc únor roku 2019. Jsem rád, že se tady opět setkáváme. Mám tady už připravené anděle Vězného Avalonu, což je sada karet, kterou jsem vyrobil několik let nazpátek, ale velmi rád s ní pracuji a teď, než jsem zasedl, tak mi chodilo, že bych možná mohl něco přečíst, že to je možná zajímavé poselství pro někoho z vás. Anděle Hvězdného Avalonu nás učí něco o načasování. Věci se vyvíjí sami od sebe a když ustoupíme, můžeme být svědky zázraku. Tak, jako nás vedou v dětství rodiče, v dospělosti to mohou být andělé. Nedostatek pravidel v životě rodí slabost. Aby ve vašem životě zavládl klid, je potřeba přijmout sílu. Takže možná dnes, když tady budeme tahat kartu Anděle Hvězdného Avalonu pro vás všechny, kteří se teď dívají, která je společná pro všechna znamení na ten měsíc únor, možná to z někomu z vás pomůže přijmout právě kus té síly. Tak se pojďme na to podívat. Jaká je to oblast, kde tu sílu máme přijmout? Tak... Je to vůbec možné? Vypadl nám tady Zamakiel. Já se sníju, protože právě včera jsem Zamakiela vytáhnul ve zlatém kartopádu. Takže ho tady máme opět. Možná je to upozornění, abyste si na mém YouTube kanále překlikli o video dopředu, podívali se na zlatý kartopán, kde o Zamakielovi povídám trošičku víc dopodrobna. Pravdou je, že Zamakiel, tak jak řekněme, má poselství, je reverzní vůči tomu zlatému kartopádu. Takže když jsem točil ten zlatý kartopád, říkal jsem si, no dobře, tak jaké informace dostanou, až Zamakiel přestane v lednu působit? Jak to bude pokračovat dál? Tak zřejmě, tím, jak skončí leden, tak ten Zamakiel zvolní, přestane být tím chytákem. My jsme si tu cestu prošlápli, a tady už navazuju na to, o čem jsem hovořil ve zlatém kartopádu. My jsme si tu cestu prošlápli. Na chvilku jsme odložili tu radost a řešili jsme nějaké věci účelově. Teď přichází moment, kdy se můžu začít trošičku radovat a uvolnit se do toho roku a začít si tak jakoby pokukovat po té zábavě. Možná už teď začínám být trošičku neviditelný. Ostatní se začali také víc starat sami o sebe. No a možná teď v tom únoru nastane ten čas, kdy se začnu porozhlížet trošičku i někde jinde, co bych mohl udělat jinak, lépe, nebo pokud by mě něco jiného bavilo. Zdá se, že my jsme do toho roku 2019 vstoupili možná až trochu s přílišným, řekněme, zastavením, jako kdyby jsme skutečně měli obě nohy na brzdě a ten Zamakiel nám teď v tom únoru dává konečně svolení si tak jakoby tou cestou už jenom jet, užívat si to ne přehnaně rychle, ne přehnaně pomalu. Dává vám to smysl? A je to teď společné pro všechny znamení. Já jsem také říkal u toho Zamakiela, že je důležité vytvořit tu cestu, po které pojedeme. Takže my se tady vlastně v siderickém kompasu podíváme na to, jak se bude vyvíjet ta cesta, odkud kam se vlastně bude vinout. Takže to bude takový, řekněme, vhled napříč rokem 2019,
19, jo, co můžete tak jako očekávat. A samozřejmě, pokud byste chtěli vědět konkrétně, jo, k tomu svému znamení, co vás čeká v roce 2019, od toho vznikly koncem minulého roku tarotskopy na tento rok, takže můžete mrknout i na ně. Tady to spíš ale cítím jako na věc nějakého vašeho záměru. Jo? Máte něco v plánu, nad něčím uvažujete a teď si to chcete jenom tak jako vyšperkovat, nebo si to chcete okořenit. Jak si to chcete pomenovat, je to na vás. Tak jo, tak se na to mrkneme. Pojďme na to! Blíženci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho siderického kompasu. Já si tady budu chvilinku míchat karty a budu se na vás ladit, na planety, na váš záměr. Mám tady pijavičky, jako takový duchovní pomocníky, který nám pomůžou ten záměr pročistit. Mám sejmout karty. Jako vy tady máte nějaký pracovní záměr. Ale ten pracovní záměr je jako ve smyslu něco opustit, najít něco nového, co mi bude přinášet víc radosti. A vy se vlastně loučíte, protože už by to pro vás všechno znamenalo jenom nějakou ztrátu. Ztrátu energie, ztrátu peněz, ztrátu radosti. A vy chcete trošičku víc peněz pro sebe. Pak mi chodí, že vlastně opouštíte tu práci ne jako z uraženosti, ale že opouštíte docela jako i milovaný jako lidi, jo? Že vlastně jste se tam nějak s tím prostředím zžili, i když jste s tím třeba nepočítali. Je tam cítit únava fyzického těla z toho a jestli je něco, co vás třeba překvapí v tom vašem záměru, takže se trošku z toho odchodu jako roznemůžete. Že se budete muset jako hodně snažit dojít do toho cíle, jako najít tu novou práci. A podíváme se na to ještě z hlediska karmy, co ty ztráty všechny tady pro vás znamenají, protože se to točí vlastně kolem ztrát. Možná ztrácíte pružnost, flexibilitu. Tak nějak mi chodí, že pan Rohlíček tady stojí jako na vrcholu nějaké pomyslné skály. Máme tady přetížení fyzického těla, může tady být nějaký seskok, kdy dojdu k nějakému úrazu, takže pozor, při slézání, seskakování. A vztaženo k práci mi to chodí. Může tam být nějaký pracovní úraz, který ještě třeba máte. Aha, a tam mi chodí, že pokud tam přijde pracovní úraz, tak vy vlastně, jako kdybyste si měli dovolit ještě být na neschopence nebo něco, že vy byste pro svůj záměr se byli schopni rozkrájet, jako dát výpověď, nebo že mně přijde, že máte jako počkat, jo, s tím odcházením, než se uzdravíte. Mně to nepřijde vypočítavý. Jo, mně to přijde jako, že pokud jsem si přivodil úraz v práci nebo něco, tak jako odejít po uzdravení.
perla. Mm-hmm. No jo. No pak to ještě znamená to, že ta perla vlastně je nějakým završením karmickým. Mrkneme na to do skript. Chodí mi, že něco jste v té práci jako dokončili. Už tam nemáte dál co dělat. A to fyzické tělo může být dočištění té věci. Mhm. S Pedlou tady máme spojené pracovní agentury, zprostředkovatelství, dohazovače. Nebát se jako využít i těle z těch zdrojů při hledání práce. Tady je zajímavý archetypální vhled. Měl jsi strach jít do těžkých vibrací, hroutil ses a to předčasně. Dělal jsi ze sebe mrtvého brouka, onemocnil jsi, abys nezažil něco jako nový začátek, aby ses neutkal s tím, co život pro tebe připravil, jaké tajemství měl. Ty si raději zvolil úskalí a problémy. No a zisk pochopení toho archetypálního vhledu je, že ne všemu se lze v životě vyhnout. Že jsou věci, které musíme projít a odpustit vše beze zbytku, tím se vlastně osvobodíme. A proto mi tam chodí, že aby došlo k nějakému karmickému vyčištění, tak potřebujete těmi věcmi projít skutečně až do konce. Jo, i skrz ty ztráty. Zajímavé je, že tady ještě takové varování, abyste se nestali bílým koněm, abyste se do něčeho nenamočili. Tak na to pozor. Jo, ještě mi to chodí, že se to může stát v rodině. Takže jestli si máte někde hlídat čistý záměr, tak to bude v rámci nějakých rodinných vztahů. No, vytáhneme si tady ještě jinou kartu. Genetická výbava. Tam je to chodí zase, spojení s rodinou. Výsměch. Aby přitom tam máte dar péče a chcete tam žít jako pokojně a stejně se vám dostává nějakého výsměchu. No, takže v rodině, jako kdybyste nemohli v tom roce hledat víceméně podporu. A chodí mi, že už ani nemůže být vaším cílem pokojný soužití. Že to už máte za sebou. Takže možná i volení jakoby jiné cesty, která mi přinese radost. Jo, oprošťuju se od nevyhovujících struktur. Jako, není to tady o sebelásce mi přijde, jako vy se rádi máte. A nepřijde mi, že by to bylo, že byste nějak pečovali a zapomínali na sebe. Ale tam, kde vlastně není půda pro to, aby se něco uchytilo, je zbytečné jako pečovat a když už přicházíte o, řekněme, energii, peníze, tak je asi čas jít dál, pokročit. Porad se ohledně tvé další cesty. Pokud to tam máte zamotané, možná tu radu budete potřebovat. Jako získat vhled do své vlastní situace, jo, hlubší, zjistit si, co a jak. Buď plodný a tvořivý, nehledě na to, co se děje. A chodí mi to v hledání řešení. A do boje, nevzdávat to. A do boje, když tady máme pokojné soužití a dar péče, tak tam mi přijde, že už je potřeba se vypořádat s energií toho výsměchu. Že ten výsměch už není jako tvořivý, že by vás to nakopávalo, ale je to výsměch, který vás sráží, takže vy už se tomu musíte jednoduše postavit.
Takže přátelé, jenom si to tak shrnu. Přijde mi, že se máte osvobodit od nějaké práce, máte se překlenout k něčemu novému, co vám přinese nějaké nové poznání, zkušenosti, radost a atd. Zároveň máte počítat se ztrátami, co se týká zdraví. Pokud je tam pracovní úraz, opuste tu práci, až se uzdravíte. Co se týká toho vašeho záměru pracovního, tak vám může vzít právě energii to, co se bude dít v té rodině, jo, co je pod povrchem, co tady vlastně nebylo vidět. A pokud se ta vaše situace zkomplikuje, tak máte hledat nějakou radu, jo, s někým se poradit. Se mnou, s jiným věžcem, s kamarádem, s terapeutem, co vás napadne. A přesto všechno, jak je to komplikované, máte zůstat naladění na tvořivá řešení a máte se s tím popasovat. Perla je vlastně ale určité završení, splacení. Jo? Takže tam ještě na konci potom musí být takové poděkování. No díky za to, že se to ukázalo. Díky za to, že se to rozkrylo. Ne tam být naštvaný, že se to rozkrylo a ukázalo. No ještě, že se to rozkrylo. Ještě, že jsem do toho mohl vidět. Takhle. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.